Přemýšleli jste někdy nad tím, jaký smysl má církev? Během celého měsíce března budeme mluvit na toto téma v Církvi bez hranic v Praze. Ježíš o církvi moc nemluvil, ale hodně mluvil o Božím království. A v tom širším kontextu můžeme dát rovnitko mezi církev a Boží království. Boží království například přirovnával k soli a říkal, že sůl je k tomu, aby byla rozpuštěna, aby byla použita. Pokud sůl necháme v solničce a necháme ji tam dostatečně dlouho, tak se může zkazit. A Ježíš říká, že taková sůl se pak hodí akorát k tomu, aby byla vyhozena. Pokud chceme být použiti jako církev, pak potřebujeme být rozpuštěni. Rozpuštěni ve společnosti okolo nás. Přijďte na některou z našich bohoslužeb a budeme mluvit o tom, jakým způsobem můžeme být užiteční, jakým způsobem můžeme být rozpuštěni.